obličej, jedno no. Vlastně na tělíčko. To se jí nelíbí. Namydlím víc, protože aby jí pomyla z toho másku a má toho dost, ne? Jo, všechno to špatně bude, protože ten mázek nejde ani mejdlem ničem. Já ji pak dočistím až potom volejem. Já, to se poškráveš teda. To by tě nechtíky má dlouho. No, ale u takhle malinkých miminek kor v porodnici se stříhat nesmí. Zaprvé tady je plno bacilů, který vy doma ani mít nebudete, kdyby se střihlo to miminko. A že se to často stane, protože má ty nechtíky měkoučky. A nepoznáte, kdy končí nehet a začíná ta kůžička, takže hrozně opatrně. Tak, nemusíte se bát vůbec takhle jí přetočit, ona tím i cvičí klidně jí při tom koupání úplně na bříško chvilku, aby si posilovala ty svaly tady vzadu. Tak, nemají rádi rychlý pohyby, když budete koupat ve dvou, tak klidně, když tatínek jí dá takhle palečky, tak ona bude držet se za ty ruce a nebude třeba tak úplně neklidná. Na poslední zadeček, ty křísla hlavně tam zůstává ta mastička, kterou budete používat do těch plenek, takže to odstraní. Uvidíme, jestli to bude platit. Jo. Relax. Ty nožičky. Jo. No tak to je pohodářka. Když koupím to lehátko, tak tam jí na tom namydlit a pak jí vlastně nespravím. No to lehátko budete mít vlastně, že takový je to na šikmo, takže bude v téhle poloze podobný. Prodávají různý, záleží na vás, jak si zvolíte. She will swim later. I see. No, jak se s ní začne nějak průčejt, nemají rádi ty prudký pohyby a volný prostor. Dobře to. Vidíte, že ten mázek vůbec nejde dolů tím mejdlem, ale dá se to krásně úplně setřít volejíčkem. Takže necháme tak a kolečku si to líbí. Jo, miminko. She's doing some of those things.